Máme za sebou divoký týden, který si výrazně pohrál s naladou investorů na finančních trzích. Nejprve ji nepomohlo zasedání Fedu, který nakonec nedoručil tak uvolněnou měnovou politiku, jak od něj někteří očekávali. Nohem větším problémem bylo ale rozhodnutí Donalda Trumpa zavést nováca na Čínu, které dostalo pod silný tlak akcie a přispělo k výraznému růstu poptávky po bezpečných přístavech v čele s americkými dluhopisy, jejichž výnosy se u desetiletých splatností vrátily zpět pod hranici 2%. V novém týdnu bude téma obchodní války i nadále jedním z klíčových. Tedy přitom nyní čekají na to, jakou odpověď na Trumpovo roznutí zvolí Čína. Ta zatím zdá se nechává výrazně slábnou domácí měnu, která se už dostala na 37 7 juanů za dolar. I to ale samo o sobě může vést k další vlně kritiky ze strany Bílého domu, který už několikrát na příliš slabý juan upozorňoval. Situace je tak stále napjatá a další růst averze k riziku v těchto dnech může přijít téměř kdykoliv.